Blesková souhra strážníků s obsluhou kamer vedla třeba k vypátrání muže, který uprostřed noci předstíral, že je popelář. Aby byl při svém počínání co nejméně nápadný, navlékl si oranžovou reflexní vestu a dokonce v ulicích sbíral smetí. S černou plastovou popelnicí chodil městem a se svým známým si dal sraz na rohu ulice, kde do nádoby schovali kradené věci. Strážníci podezřelého dopadli a když si do popelnice posvítili baterkou, uviděli uvnitř mixážní pult, elektroniku, složku k ozvučení a také tablet. Oba muži jsou tak podezřelí z trestného činu.